co chystáš? Ty bičo. Co chystám? Machy se to, Barry. To miluju, no tak teď je to lepší, no. Teď mám to víc času. Hopne, vole. Máš říct doma, že to zazimová, že jo? To jsem chtěl, ale vole, stará měla moc. Švadlena. Eine Kabine speciále pro nás, für uns. Tamhle pán nám pošle jednu kabinu speciálně. Teď vyrobili čerstvě. Podlili tady. Taková jedna jarní kabinka. Díky moc. Jinak je tady prázdno a všichni jsou v garáži. Jebu na to. Kdo vás posral jako ubytování? No ten... Feel like a superhero. What type of dreams are these? I'm as high as eagle. I'm taller than the trees and I can't. Vůbec nejistý se dá sjet. Se uvidím. Nikdy nedělali taky, přesně tohle dělali lidi na horách, jako. Počkej, až vadící stoleček. Jasně, pojď. Ale počkej, musíš zůstat stát a já si pak předleču. Je vidět, že to tmavá. To musí být, že to je bílý. Tam pěkný pozadí. Tak vlastně to je, jsi přímo proti svému slunku, že? Tak to pozadí tam vidět je. Tak je potřeba. Co? Chci fotit selfiečka, ty kucho. Ne, a tak? Furt, ty jsi špatný. Ty jsi sám se špatný, vole. Protože já se vyfotím sám.